První zápas nás čeká v Holandsku samozřejmě, tak víme, já pro mě favorit skupiny, s kterými musíme zvládnout ten zápas a musíme se na to dobře připravit, protože má Holandsko obrovskou sílu a má topový hráčky a ve všech špičkových evropských klubech, takže pro nás je to výzva obrovská další, a na kterou se chceme co nejlíp připravit a zvládnout ji nějakým dobrým způsobem a dobrým výsledkem. Pak samozřejmě druhý zápas nás čeká Kypr, tak zase naopak tam bych řekl, že musíme zavlet k tomu, aby jsme jasně získali 3 body a vyhráli v tom utkání a měli jednoznačně to vítězství pod kontrolou. Oni mají hodně komplexní tým, samozřejmě jsou tam obrovské individuality, jako je Martens, jako je Miedemann, jako je další hráčky, ale říkám, tam jakoby úplně bych nevypichoval, protože oni opravdu Bernstein, který mají výborné zakončení, obrovskou dynamiku, takže tam se na to musíme připravit, ale říkám, tam hrozí i zakončení nebo góly, kdy dávali prostě po standardních situacích, mají výborný hlavičkářky, obě dvě stoperky, takže tam se musíme připravit komplexně na celý tým, protože opravdu hraje dobře a má to výborně poskládaný. Já si myslím, že nás čeká i dobrý soupeř Island, velmi dobrý soupeř Island, kde máme šanci, nebo budeme se snažit i bojovat třeba o druhé místo s Islandem, který má svoji kvalitu, takže a do té baráže vlastně potom postupují, vlastně z druhých míst se postupuje, kde je komplikovanější baráž, ale samozřejmě už je to nějaký cíl náš, kdybychom se chtěli prokousat minimálně do té baráže a zkusit zabojovat v baráži znova o postup. Tak bude to samozřejmě pro nás povzbuzení obrovský po té době, kdy jsme neměli diváky možnost mít na utkání a teď máme, tak já bych byl hrozně rád, kdyby jich přišlo co nejvíc a povzbudili nás a my jsme měli domácí úspěšný zápas.